Zdravím, tady Markéta Šichtařová neboli Pikošichta.cz. Tak a máme tady další údaje o kondici české ekonomiky. No a tentokrát to byly údaje zvláště citlivé, protože se týkaly citlivé oblasti, tedy trhu práce. Jistě si vzpomínáte, že jsme na tomhle místě několikrát opakovali, že mezi Spojenými státy a Evropou je velký rozdíl právě co se týče trhu práce a jeho regulace. Zatímco koronavirus na jaře tohoto roku ekonomiku Spojených států zbrzačil jenom poměrně krátkodobě v tom smyslu, že prudce vzrostla míra nezaměstnanosti, ale teď už zase začíná vesele klesat, tak v Evropě naopak trh práce ještě nedosáhl svého dna. Vysoké ochranářství v Evropě totiž brání tomu, aby firmy pružně propouštěly. To jsou jednak ochranné lhůty pro zaměstnance a jednak různé vládní programy typu Kurzarbeit. No a právě dnešní čísla tohle opět potvrdila. Konkrétně dnešní čísla ukázala, že míra nezaměstnanosti v srpnu v České republice stagnovala na červencových 3,8%. To nijak zvlášť nepřekvapilo, to se přesně očekávalo. Takže se ukazuje, že od uzavírky ekonomiky míra nezaměstnanosti vzrostla jenom velmi mírně. To na první pohled může vypadat skvěle, jenomže my tady současně máme nějakých 340 tisíc volných pracovních míst, pro které firmy nemohou sehnat svoje zaměstnance. Takže se vlastně ukazuje, že mladé dynamické firmy, které umí a chtějí využít krize a zaměstnat nové zaměstnance, nemohou tyto lidi najít, protože lidé jsou vázáni díky vládním programům ve starých firmách, které skomírají. Ti lidé třeba sedí doma na Kurzarbeitu a nejsou schopni se rozlít po trhu práce. Trh práce se tak vlastně není schopen díky vládní podpoře ozdravit. No a velmi pozvolný nárůst míry nezaměstnanosti, který trvá od jara, uvidíme i v dalších měsících. Pravidelně na podzim míra nezaměstnanosti roste. No a letos se domníváme, že ta míra nezaměstnanosti vzroste zhruba někam ke 4%. Ovšem zatímco u míry nezaměstnanosti byl vliv koronaviru kvůli vládním podporám jenom poměrně utlumený, tak mzdy zareagovaly mnohem pružněji a také mnohem zdravěji. Ve druhém čtvrtletí dosáhla česká průměrná mzda 34 271 korun. To je přesně o 0,5% víc než loni ve stejném období. Jenomže ve stejném období také byla poměrně vysoká inflace nad 3%. A z toho plyne, že tahle inflace ten titěrný nárůst míry mezd požrala. Takže reálně mzdy vlastně klesaly o 2,5%. No a tenhle pozvolný pokles reálných mezd bude pravděpodobně ještě nějakou chvíli trvat. Vlastně se dá říci, že čím pomaleji poroste nezaměstnanost, tím víc budou klesat reálné mzdy. Protože firmy budou nuceny vládními programy držet svoje zaměstnance a tak si budou alespoň hlídat mzdové náklady a budou si je hlídat tak dlouho, dokud si nebudou jisté, že jim vzrostou zakázky. To se ovšem drtivě většině případů nestane dřív, jak v příštím roce.